Jak vidíte, tak jsme se dnes tady setkali, aby jsme pokračovali započatém díle probíhající rekonstrukce areálu tělovýchovné jednoty Jiskra. Děláme oplocení, druhou etapu. Loni jsme postavili severozápadní část, děláme tu jižní část oplocení a pokud všechno vyjde, tak příští rok uděláme třetí stranu oplocení. Takže svoje závazky, které jsme obci jako přislíbili v rámci rekonstrukce areálu, se snažíme naplnit v celém rozsahu. Sešli se tady hráči a funkcionáři, tak jako tomu bylo loni, a doufáme, že se nám to, než napadne první sníh, podaří dokončit. Možná, že jste si všimli, že už je první hřiště v Rapotině v provozuschopném stavu. Jedna maličkost tam schází, jsou to střídačky pro hráče, takže věříme, že vedení obce se podaří ty střídačky pro jaro zajistit a naše družstvo už by potom hrála na novém hřišti. Všichni příznivci Rapotinské Kopané se na to těší a věříme, že naše družstva budou předvádět takové výkony jako v letošní podzimní části, kdy jak naše přípravka, tak muži se pohybují v čele svých tabulek. Pokud se týče financování, tak ta naše spoluúčast na obnově toho areálu by asi nemohla být v takovém rozsahu, pokud bychom nedostali dotaci z ČSTV. Podařilo se nám loni získat dotaci v objemu 45 tisíc, letos rovněž a na příští rok máme předběžně příslib z okresního sdružení tutéž částku. Ta dotace je 70%, to znamená, že 30% musíme uhradit z vlastních prostředků, tedy z rozpočtu naší tělovýchovné jednoty.